Myslím si, že ta škola je jako velkým přínosem v nějakých kontaktech a vlastně, že vás pořád udržuje v nějakým dění, ať už třeba chodíme jako se školou na nějaký vernisáže. Jmenuji se Vojtěch Šimša a jsem ve druháku na SUŠ a studuju tady fotku a média. Bylo, myslím, dvojkolové. Nejdřív jsme měli kresbu zátiší, potom jsme dělali nějakou koláž na vybrané téma a fotografický úkol a kdo dostal potřebný počet bodů, tak se potom přesunul k všeobecným testům. Rozhodně zkusit přípravné kurzy, protože tam můžete potkat jako fajn lidi vlastně i ve vašem věku, kteří vám tom třeba nějak můžou pomoct a zároveň i ty vyučující, který vás fakt připraví na tu zkoušku a nějak se z toho nehroutit. Asi 5 let nějak fotím. Nějakým způsobem mě to asi vždycky trošku zajímalo a hlavně se mi líbí, jak se dá skrz film nebo fotku nebo jakýkoliv audiovizuálno vlastně nějak zachytit moment nebo se propojit nějak s lidmi. A je to podle mě obor, který má hodně možností a jde tak jako napříč i ostatními obory, žánry a tak se to jako různě míchá. Jo, za tu dobu, co tu jsem, tak jsem se určitě naučil praktické věci, co se třeba týče zpracování filmu. Je tady na to celkem kladen důraz, ale zároveň tady jako velká volnost v tom, jaký prostředky používáte, i třeba jaký témata si třeba volíte nebo jak s nima pracujete, to se mi hodně líbí. Takže naučil jsem se, jak zpracovat film, jak ho naskenovat, zvětšit a podobně. Ať už máme skvělé hodiny dějin výtvarné kultury, kde se často propojujeme i s nějakým současným uměním. Nejste seklí na tom oboru. Můžete vždycky zajít na konzultaci i za nějakým grafikem, grafičkou a podobně. Takže se mi líbí i ta propojenost té školy a to, jaký vám to dává možnosti. Určitě tady na té škole oceňuji nějaký důstojný lidský přístup ze strany učitelů ke studentstvu a naopak. To právě na hodně jako středních školách není a dávám to jako určitou volnost, ale volnost zároveň tady ale jako funguje nějaký vzájemný respekt. A jak jsem říkal, tak vlastně jste pořád nějak v tom oboru umění, ať už z historie nebo v té současnosti. Takže to jsou za mě takové jako hlavní výhody téhle školy. Postupem času se počty v té praktické výuce vlastně navyšují. Loni jsme měli 3-hodinové praktické tak předměty, dneska už máme 4-hodinové bloky. Myslím si, že časem ubývá teorie a přibývá praxe. A myslím si, že je to takhle super. Zároveň vlastně ani jako v těch předmětech, které se zabývají tím oborem, vlastně nechybí dostatečná jako znalost a důraz na ty teoretické znalosti. Ale je tady i nějaká jako dobrá aplikace jako do té praxe. No, myslím si, že to je tady skvělý prostředí pro to se nějak rozvíjet. Není tady moc času, rozvrhy z dálky vypadají naprosto šíleně, prostě přijedete v 8, odcházíte v 5, ale ten den většinou nějak příjemně, svižně utíká, takže to je vlastně v pohodě, takže si to vůbec nebojte. Po absolvování střední určitě chci zkusit nějakou filmovou školu a můžu si představit, že vlastně v nějakém uměleckém oboru zůstanu i potom po výšce, pokud se mi to podaří. A nebo i tak si myslím, že ty znalosti, které tady člověk nabije, se dají potom jako využít v nějakým jiným oboru, než je třeba no, směru, než je umělecký.